historie se zapíše jako uznávaný módní návrhář, ale jako ryba ve vodě se cítí i na jevištích. Do Hostopečského společenského domu zavítal Osmany Lafita, aby spolu s herečkou Evou de Castello pobavil diváky svými historkami a zážitky. Co tady děláš a piješ moje víno? Ty jsi nechtěl přijít? Je to takové i energie, jako jak když třeba dělám s lidma a vidím, jak oni se baví, a ty jsou moje historie. De facto to je one man show, jako to one talk show Café u Osmany. Jsou moje historie, co se mi stalo v průběhu života. A věřte mi, že z toho mám kvanta. Ale když vidím, že jak to podám a ty lidi tak jsou tak šťastní a se smějou a tak dále, to je energie, který si získám já zpět od nima, takže z toho mám radost. Do tehdejšího Československa se dostal z Kuby v roce 1986, hlavně díky své mamince, o které se během večera často zmiňoval. Ale do Hostopečí přijel Lafita poprvé a vyprodal hned 2 představení v jednom víkendu. Já nikdy jsem tady nebyl. Musím vám říct, že teď teprve začínám znát celá Česká republika kvůli tomu talk show, protože jízdím po místo, který v životě jsem ani neslyšel. A dneska jsem tady poprvé a nic jsem neviděl, protože vždycky je to takové hestýsky, nebo jak se to říká, jakože jdu do hotelu, z hotelu na program zpátky do hotelu a brzo ráno zase snídám a další město a takové tam nestihnu maximálně většinou vždycky, pokud vy vidět, že spíme tady, co ještě nevím, pokud spíme tady, tak jo, zítra ráno budu mít čas a můžu se jít podívat všude, co tady máte. Každopádně vím, že tady mě říkali, že budu mi dávat mandlovici až po ucho, mi říkali. Oblíbená osobnost neustále na něčem pracuje. Aktuálně se připravuje na 20leté výročí své značky. Nikdy nekoukám zpátky jako minulost. Minulost pro mě je minulost a to je depaset. Můžu si na to vzpomínat, ale nekoukám. Tam byly hodně věcí. Dobré věci, špatné věci, takže to nemá cenu ani koukat nebo vidět. A pak mám tu druhou vlastní věc, je, že nikdy nekoukám hodně dopředu, neplánuju nic dopředu, protože nikdy nevíme, co zítra bude. Takže já žiju svůj život krok za krok a žiju ji naplno. Plánuju každý krok novinky, jsou jako fantazie, nebo co všechno by si přál, tak mám z toho kvanta. Ale všechno má svůj čas. Já říkám, všechno přijde na tvůj cesta. Důležité je, že když to přijde, jsi na správné místo a dokážeš to chytit. A když to chytí, tak s tím pracovat.